čaučky lidi, u dnešního videa, já jsem Samík, ahoj. No a prostě tady mám takovou kouli, spíš. No a já jsem ji koupil v Tesku za 20 s mamkou a Eliška mě tam dala to 20 moje celéka. No a teďka to zkusím a zbavuje ty. To zbavuje. Až. Děláš se sandu! Takže jdeme se to pohlídat. Takže to nějaká map. Nechápu. Map. Koukně se na to. To je fakt, co s tím je mušle. Nějaká zóna dává, jakáže ve vodě, a pak ještě nějaká taková. To je fakt zajímavý. Lidi. Jestli chcete pozdravit Elišku, tak klidně budete. To je mám velmi hnedka. Takže to je fakt prostě. No a pak ještě jsem k tomu měl takovou zelený jablíčko tyčka, bonbon. No a byl to fakt výborný ten. Fakt to ale bylo výborný. No a to je asi všechno. Tak čau.